civilizované době často zapomínáme, že člověk je součástí přírodní říše. A co je v této říši předivem, které všechny bytosti spojuje? Upřímná láska. Básník to říká za nás. Bavleka Vřísky. Tam za vesničkou na stvání Vříska se k Vřísce naklání. Přivin se ke mně, má milá, jako ta Vříska spadla. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, paní Jiřinou Kardovou. Ano. Tímto prohlašuji vaše manželství za uzavřené.